Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, smutňoučcí Havlovi pohrobci, tiu tiu tiu. No, jak jste asi již slyšeli, milí soukmenovci, a já s toho mám také radost, pan prezident se v Dubnu zúčastní, co zúčastní možná dokonce aktivně zúčastní, každopádně pronese projev na sjezdu komunistické strany Čech a Moravy. No jsme samozřejmě my všichni pokrokoví lidi v téhle republice, ať jsme komunisti nebo zemanovci, ono to vyjde na stejno, tak jsme velmi šťastní. No je mi jasné, že dnes raději pane prezidente mluvit nebudete, abyste jaksi nepřiléval ohně pod ten havlistický kotel, no ale co nemůžete udělat vy, Můžu udělat já. Kamarád z hradu mi poslal koncept toho připravovaného projevu. A tak si říkám, kdy jindy by bylo dobré, aby zazněl, aby se dostal mezi lidi normální, prostě než dnes. Takže mělo by mi to přijít, my jsme domluvení, já bych to přečetl v přímém přenosu, sám se na to velmi těším. Počkejte. A ah, tak vypadá, že už tady mám nějakou poštu. Výborně. Mám tady ten projev, moc se na to těším. Tak to zkusím přečíst. Rovnou teď tady v příjem přenosu pěkně z patra. Vy odporná zlodějská bando. Třesu se hnusem nad pouhým pomyšlením, že jste měli drzost pozvat mě, Prezidenta republiky na váš špinavý sraz. Zbláznili jste se? Zničili jste tady málo životů? Vládli jste tady dost dlouho? Možná na počátku, kdy jste ještě měli pevné vedení, jste k něčemu byli. Ale později už jen úpadek, žádné myšlenky, jen přežívání a nadspávání vlastních břich. Vy pro tuhle zemi můžete udělat jen jedinou dobrou věc. Běžte a všichni skočte z Nuselského mostu. Jen předtím zavolejte krnáčové, ať zastaví dopravu, abyste už nikomu neoblížili. Aha, připraveno, kdyby mě někdy pozvali na sněm ODS Miloš. Tak promiňte, kamarádi, to, to nebyl ten správný projev, pardon.